Protože tam by se dostávala ta vlhkost, jo. Мы нашли фирму повелителя Je to potřeba мешочка. zavřít, aby ten výrobek byl Vám нужны различные pленky, пакеты. Ale ten jde o ten materiál. Ten ještě taky není ono. Si to tady najdu. Ale to už docela tlustý. Есть еще вот такой маленький мешочек. Já to mluvím. Пакетик. Tak tam dáme. Измеряем плотность мешочка. Musím otočit, takhle. 40. У фирмы своя выроба, поэтому вам сделают любого размера, любой ширины, любой длины. Tak je to miska univerzální, která snese zamražení, ohřev v mikrovlnné troubě, ohřev v klasické horkozdušné troubě. Není to ona, ale vypadá Формочка, которая из пластика, но velikostně úplně stejná. можно поставить в духовку. Já si to etiketku dám vezmu a on mi Этот to строй podá další. подает такой этикетку. Очень удобно клеить. On dává nějaká tisková jednotka, která umí tisknout nějaké data, kód. A má to nějakou vlhkost v sobě? Ne, to je pyroch nějaký. Pyroch, jo.